Dnešní téma pořadu Rozjedeme, to jsou mapy a Láďa Čapek a jeho GeoSense. Láďo, můžeš mi teda shrnout, jak to probíhal váš vývoj, třeba byl první váš obchodní velký úspěch? Tak velký úspěch, to se nebo úplně větší, návěc, dobře, velký. Nebo takový ten zlom. No, protože my jsme po roce, tak jsme měli v říjnu 2010 dva zákazníky, což byly dvě obce. Vím, že jedna z nich byla Nižbor, to si ještě pamatuju. A úplně nějak extra rychle to z začátku nešlo. Jo, to jsme byli... Vy jste vydrželi. Vydrželi jsme, no, byli jsme opravdu obýváková firma. Jo, u mě doma jsme začínali, takže přišel zákazník, tak najednou volá, říká, helejte se, já jsem před panelákem, kde je ta vaše firma? A my říkáme... Pojďte do toho kátýho patra. My říkáme, ne, to je v pohodě, sedmý patro, výtah, tyjo, a dveře. Jak se na to tvářili? No tak byl takový překvapený, ale když jsme to ukazovali, tak se jim to líbilo, takže ku podivu jako nebyla to velká překážka. No, ale říkám, jako první roky tak to trvalo, tak další rok už to bylo trochu lepší, ale než se to zlomilo, tak to bylo 2012 a to vím, že během těch dvou let, tak jsme ráno už měli 1250 měst a obcí používal náš systém. Čím si myslíš, že ten zlom byl způsobený? Že jste třeba měli víc obchodňáků nebo dělali jste větší promo? A my jsme udělali totiž freemium verzi, takže ty obce si mohly ten portál vyzkoušet. Mm-hmm. My jsme vlastně dali úplně část zadarmo a potom měl jako třeba jeden měsíc, aby se tím proklikali. A hlavně to byla příjemná cenová politika, protože do té doby vlastně si museli pořídit systémy za desítky, možná i stovky tisíc korun. A u nás to bylo vlastně nějaký 100 korunový poplatky měsíčně. Mm-hmm. Takže byl nějaký velký investic. Takže cenou jste bojovali, jasně. Byla to nejen cena, byla to hlavně ta kvalita, ta jednoduchost. Já se tě schválně zeptám, kdo si myslí, že je náš nejlepší tester? Tak asi možná ten starosta, který úplně s tím moc neumí, nebo jeho sekretář, která už tam pro něj dělá několik let. Starosta taky, ale je to někdo jiný. Je to moje maminka, která je v důchodu. Hezky. A tak když to nepochopí, tak je něco špatně. Že maminka je vrchní tester. Takže to je tester a právě to potom připravený na ty starosty, na ty zaměstnance toho úřadu, který prostě přijde večer v holinkách domů a potřebuju si něco udělat. Zvládnu to. Přesně, protože mají jiný job úplně, nedělají starostování na plný úvazek, takže potřeboval něco, jo, na co se nemusí dlouze učit a hned to pochopí. Takže pokud je i tohleto váš případ, tak se podívejte na stránky www.geosense.cz.